Dobré odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal na letošních dnech antikapitalismu, které právě teď začínají. A chtěl bych vás tady všechny přivítat, vás tedy, kteří jste přišli sem do klubu Cross, i vás, kteří nás sledujete teď online přes stream. Letošní ročník dnů antikapitalismu pořádá Socialistická solidarita za podporu nadace Rozy Luxemburkové, za což jí děkujeme, a s podporou organizace SOK a Liberec. A co nás dneska čeká? Dneska nás čeká i dva panely. První panel se bude věnovat knize, která brzy vyjde, a to je Manifest socialistického hnutí. A druhou debatou bude debata o revoltách pracujících v České republice. Zítra nás potom bude čekat role revolučního umění, debata o protestech ve Francii proti důchodové reformě a také debata o tom, jak se socialisté potýkají s ultrakonzervativníma vládama v Maďarsku a v Polsku. V neděli potom nás bude čekat zajímavá debata o nerůstu a také debata o tom, kam směřuje české klimatické hnutí. A na všechny tyhle debaty jste zvaný a prosím, pokud jste ještě nepodepsali prezenční listinu, tak ji podepište, protože prezenční listina je důkaz pro nadaci, že se akce konala a peníze jsme nepropili. A když jsme u těch základních lidských potřeb, jako je jídlo a pití, tak za vámi po vaší pravé straně v rohu je drobné občerstvení, takže si můžete klidně nabídnout, je tady pro vás, takže v rámci pravidla no waste ho prosím snězte. Takže tahle materiální základna by měla být zajištěná a mě už nezbývá, než předat slovo Standovi Holubcovi, který vás provede prvním panelem. Děkuji, Honzo. Já vás vítám na našem prvním panelu. První panel je věnovaný knize zde přítomného Michala Hausera Manifest socialistického hnutí. Já bych nejprve, abychom byli kompletní, k nám ještě pozval zástupce nakladatelství Neklid, Arnošta Nováka, a přivítal bych tedy mezi námi filozofku Lubicu Kobovou a klimatického aktivistu Mikuláše Černíka. Vedle mě sedícího teda Michala Hausera. A ještě tedy znova Arnošta, prosím, máš slovo. Tak děkuji, já jenom řeknu pár vět na začátek za nakladatele. Jednak se omlouvám, že knížka byla slibovaná, že tady dneska bude a není, ale problémy v tiskárně s papírem nakonec způsobily, že bude až příští týden v pátek, takže bude dostání příští sobotu, tady anarchistický knižní festival, takže můžete se pro ní stavit, a nicméně kdo by o ní stál a nemůže přijít, tak se stavte u nás vzadu u stánku, můžete tam na sebe nechat mail a my vám napíšeme nějaké podrobnosti a pošleme vám ji se slevou přes zásilkovnu. Jinak pár vět k tomu, proč tu knížku jsme vydali. Když s tím nápadem za náma Michal Hauser přišel, tak nám to vlastně přišlo dobrý, protože ta současná debata na levici je tak jako zdánlivě divně rozpolcená mezi zastáncema konzervativní levice, jako je Petr Drulák, a jemu oponují zastánci liberální levice, takže najednou jako ta levice se tříští a tenduje buď ke konzervativnímu, nevím, ještě jako socialismu, ale k nějakému konzervatismu, a nebo tenduje k liberalismu. A vlastně i já, nebo i my vlastně v Neklidu jsme se jako cítili vlastně, že to je debata, která se úplně míjí s tím, jako politice přemýšlíme my. A vlastně ta knížka Michala Hausera, ten Manifest socialistického hnutí, nějakým způsobem vrací do hry ten socialismus. Takže to nám vlastně přišlo dobrý i z toho důvodu, že vlastně řada současných sociálních hnutí
ať už je to klimatický nebo další, tak vlastně často uvíznou v nějaký fázi protestní politiky, že říkají ne tomu, ne onomu, ale chybí tady nějaká pozitivní vize, nějaký horizont a nějaký jako narrativ k tomu, o jakou teda společnost bychom chtěli usilovat a kam bychom měli směřovat. A to mi přijde, že ten Michalův manifest se o to pokouší a že má potenciál vyvolat v hnutí nebo v různých sociálních hnutí a na levici nějakou jako debatu zase o horizontu, k jaký společnosti bychom chtěli směřovat, aniž by nám tu debatu rámoval konzervatismus versus liberalismus na levici. Takže to byl vlastně ten důvod, proč jsme na to kejvli, knížku jsme vydali a doufám, že ta knížka vyvolá nějaký debaty na levici a nějaký způsob reflexe a přemýšlení o tom, jak dělat politiku levicovou, socialistickou a tak. Takže to byl ten důvod. Já už to tady skončím, předám slovo tady zase Standovi Holubcovi, ať se může debata naplno rozjet. Děkuju. Já bych jenom dodal, že Arnošt je kromě toho, že je v nakladatelství Neklid, tak je také sociolog, působí na fakultě sociálních studií Univerzity Karlovy, humanitních studií Univerzity Karlovy. Nyní je na řadě Michal a on mě požádal, abych řekl několik slov nejenom o něm, ale o tom, jak vůbec vznikla ta myšlenka jeho knihy. Michal je filozof, působí na pedagogické fakultě, na Akademii věd a před, už je to 20 let, víc než založil sdružení Socialistický kruh a v tom sdružení mám s Michalem také čest být a my jsme tam vlastně celých těch 20 let diskutovali o tom, co je to socialismus a jak jsme se k němu dostali, jak se k němu dostat. A Michal v posledních letech přišel s myšlenkou, že bychom měli sepsat něco, kde bychom vyložili nějak hutně prostě tu naši cestu a ty naše hlavní zásady, ale velice rychle se ukázalo, že to není možné něco společně napsat, že i když ta organizace není nějak moc početná, takže co člověk to názor a že velice rychle jsme se začali o tom dohadovat a někteří spíš hádat a že tedy Michal se chopil sepisování toho svého textu sám a my jsme ty jeho kapitoly oponovali a on v něčem jako ostatním dal za pravdu, v něčem si udržoval v tu svoji linii a výsledkem tedy je tahle jeho kniha, která se konečně dostává ke čtenářům a která je samozřejmě kontroverzní v tom, že se pokouší vlastně zachovat pro socialistickou tradici, jak ty tradiční hodnoty, jako důraz na tu dolní většinu lidí, na dělníky, na lidskou práci, na boj proti kapitálu, ale zároveň se tam snaží dávat ty nové hodnoty, jako feminismus, problematiku životního prostředí, problematiku lidských práv. A pak na vás čtenářích bude posoudit, nakolik se mu podařilo nejenom najít nějaký kompromis, ale třeba spojením těchto věcí i vytvořit nějakou novou kvalitu. A o tom by tedy dnes Michal chtěl stručně promluvit. Takže Michale, máš slovo. Tak děkuji za uvedení. Proč je dnes pravý čas na psaní manifestů? Levice, jak známo, je v stagnaci, v krizi, v úpadku levice, jak tradiční, tak můžeme říct levice, která vzniká po 90. letech. A klademe si otázku, proč to tak je. Není to věc České republiky, vidíme to celosvětově. Myslím si, nejenom já, že je to způsobené tím, že levice je v době přechodu. Levice, jak jsme ji znali, se zabývala otázkami nastolenými v průběhu 20. století. Sociálně demokratická levice, její hlavní téma sociální stát, prostě rozvoj sociálního státu. Komunistická levice, no, téma
industrializace, modernizace nerozvinutých zemí, vybudování ekonomických, kulturních základů pro vytvoření socialismu. To byla témata 20. století pro levici. Levice, která vzniká v 90. letech v protestních hnutích, tak experimentovala a experimentuje s novými formami protestu, ale výsledky, jak víme nebo cítíme, jsou neurčité. A to je pravá doba pro napsání manifestu. Jsme v době, kdy je zapotřebí shrnout výsledky dosavadního vývoje levice a zároveň pokusit se formulovat nové cíle a strategie pro levici 21. století. Je tu prostě tendence psát manifesty. V roce 2019 Bhaskara Sankara, šéfredaktor časopisu Jacobin amerického, vydal manifest, který se jmenuje Socialistický manifest. Thomas Piketty vydal nedávno knihu, není to úplně manifest, jmenuje se Čas pro socialismus. Axel Honneth, současný představitel kritické teorie, to znamená Institutu pro sociální výzkum ve Frankfurtu, frankfurtské školy, vydal před několika lety knihu manifestačního rázu Idea socialismu. Je tu mnoho nejrůznějších analýz, mnoho různých iniciativ, hnutí. Těmi analýzami se můžeme přímo brodit, kolik jich je. Co tu chybí? Odpověď na kardinální otázku. Kdo všechny navržené změny uskuteční? Kdo je uskuteční politicky, sociálně a ekonomicky? To je kardinální otázka. Kdo je uskuteční? Manifest má za cíl vytvořit, formulovat základní cíle a strategie určené k debatě, které pomohou sjednocování rozptýlených iniciativ a hnutí s cílem vytvářet a vytvořit sjednocené hnutí pracující většiny, neboli socialistické hnutí. V manifestu jsou vlastně všechny základní témata, s nimiž se dnes setkáváme. Na některé se možná zapomněl, tak ale řeknu ty hlavní témata, neboli výzvy současné doby. První výzva je oligarchické vlastnictví. O tom mluví dnes kdekdo. 1% nejbohatších dál bohatne, 99% stagnuje nebo chudne. Druhá výzva, klimatická krize. Opět téma, o kterém se mluví dnes a denně. Třetí téma, rovnost žen, současné společnosti, otázka genderu a sexuálních menšin a identit. Další téma, americký světový řád, geopolitické otázky současnosti. Téma, jako je vzestup Číny, otázka Ruska a to, co se dnes odehrává se světovým globálním řádem. Další téma jsou národnostní a etnické menšiny, zvlášť ve vztahu k dějinám kolonialismu. S tím souvisí také otázka migrace. Další téma,
vzestup nacionalismu a otázka národní a etnické kultury. A konečně poslední téma, postoj k liberálům a postoj ke konzervativcům. Tyto otázky si většina z nás nějak klade. A tady, když jsem se snažil je jaksi sformulovat, formuloval jsem určité hypotézy, jak na ně odpovědět, tak jsem hledal nějaký vzor a ten vzor jsem nakonec našel v Marxově-Engelsově komunistickém manifestu. Zde uvidíte, kdo zná komunistický manifest, že úvod a první dva oddíly jsou, k tomu říkám, aktualizační parafrází začátku komunistického manifestu. Další oddíly v tomto manifestu tak se volně inspirují komunistickým manifestem, ale zabývají se otázkami 21. století, o nichž byla řeč. Snažil jsem se držet jasný, pádný, přímočarý, možná strohý styl komunistického manifestu. Arnošt v předmluvě tam píše, teda v předmluvě nakladatelství, jak si přečtete, že tento přímočarý styl může někoho odradit. Já sázím na to, že žijeme v době, kde je příliš mnoho, příliš prostě nepřehledných, komplikovaných textů a že je zapotřebí začít mluvit jasně a přímočaře. Já řeknu něco k základnímu tématu. To je v prvním oddílu, to je téma oligarchické vlastnictví. Je to v oddílu, který se nazývá hyperburžuazie a pracující většina. Kladu si otázku, jakou formu má kapitál v dnešní době? Myslím tím vládnoucí formu kapitálu. To znamená, známe různé formy prostě kapitálu, ale jaká je hlavní jeho vládnoucí podoba? Tušíme nebo víme, že to je finanční kapitál. Věci, jako jsou finanční trhy, akcie, úvěry, dluhopisy, renta případně. A Marx v třetím díle Kapitálu popisuje s předstihem 155 let dnešní formu kapitálu. Marx ji nazývá fiktivní kapitál. Dnešní ekonomové jako Cedric Durand tak píšou o fiktivním kapitálu jako základním problému. Hilferding, autor před 80-100 lety, vydal základní knihu, která se jmenuje Finanční kapitál. Tato kniha byla zásadní třeba pro Lenina. Cedric Durand vydal knihu Fiktivní kapitál. Ta podle mě stejně tak zásadní pro dnešní socialistickou a levicovou politiku. Fiktivní kapitál se vyznačuje tím, že se zvětšuje nezávisle na reálném stavu ekonomiky. Takže když byla finanční krize, tak ve Spojených státech vzrostly příjmy 1% nejbohatších o 31% v době finanční krize, kdežto příjmy 99% stagnovaly nebo upadaly. Zvětšování fiktivního kapitálu
nemá v podstatě nic společného s reálným stavem ekonomiky. Zároveň finanční kapitál ovlivňuje politiku a formuje podmínky pro reálnou ekonomiku. Takže je to, já ho chápu jako přízrak, který nám vládne. On nemá vlastně žádnou přímou ekonomickou funkci, ale má mocenskou funkci. Tak vidíme potom, že většina příslovečné 99% obyvatelstva, tak je tvořena lidmi, kteří jsou závislí na příjmech ze své práce. Jsou to tovární dělníci, jsou to zároveň učitelé, novináři, osoby samostatně výdělečně činní takzvaně, jsou to lékaři, vědci, vysokoškolští pedagogové. Ti všichni prostě závisejí na příjmech ze své práce. Mají něco, je tam mnoho rozdílů mezi nimi, nerozumějí si, když si sednou vedle sebe v restauraci, ale něco mají společného. Oni mají společnou zkušenost životní stagnace. Zároveň mají zkušenosti ze své práce, z různých forem šikany, ze sebevykořisťování. Je tady něco, co je spojuje. Proto prostě jedna základní teze manifestu je, že lze vytvářet, že lze sjednocovat všechny typy pracujících a vytvářet z nich sebevědomou pracující většinu. Je to ovšem úkol pro nás, pro socialisty. Jo, nepřichází to samo, je to prostě politický úkol. Pak, jak tedy se stavět k oligarchickému vlastnictví, čili k vlastnictví toho fiktivního kapitálu. Není žádným tajemstvím, že mnoho současných novinářů, různých expertů, politických teoretiků souhlasí s tím, že je tady velký problém. A to je prostě astronomická nerovnost. Zároveň víme, že prostě klasičtí liberální autoři, konzervativní autoři, církve, křesťanské autority nám říkají, že soukromé vlastnictví není dané přirozeně, že to není nic prostě absolutně platného, že to není od Boha, že to není od prostě dané samo od sebe. A všichni se shodují na tom, že bohatství přinejmenším zavazuje. To znamená, že velké vlastnictví je oprávněné jenom tehdy, když přispívá k rozvoji společnosti. Jo, na tom je v podstatě obecná shoda mezi všemi teoretiky všeho druhu. Já a ostatní prostě dnešní socialisté tvrdí, že je čas z toho vyvodit důsledek, logický důsledek, že dnešní forma vlastnictví, to znamená fiktivní kapitál, nepřispívá k rozvoji společnosti, tudíž z hlediska liberalismu, konzervativismu, křesťanství a všeho možného ztrácí legitimitu. Soukromé vlastnictví ztrácí legitimitu. To je základní myšlenka, na kterém je podle mě potřeba stavět nové socialistické hnutí. Socialisté nejsou ti, kteří s tou myšlenkou přicházejí. Oni ji pouze vyvozují a říkají nahlas. Ostatní o ní mlčí. I když
s ní tiše souhlasí. Takže proto je jedním ze základních požadavků manifestu požadavek vyvlastnění. Vyvlastnění oligarchického vlastnictví. Proč? Protože tito vlastníci vyvlastňují celou společnost. Já jsem jak ve stopách Marxe Engelse dal celkem návrh prostě nějakých 10 opatření, které si tam přečtete, ale chci vám je vlastně přečíst tady, abyste z toho neměli dojem, že to jsou jenom prostě takové teoretické řeči. Jo, je to prostě v podobném duchu, v jakém je 10 bodů, 10 opatření, které navrhuje Marx a Engels v komunistickém manifestu. Tak první bod, vyvlastnění kapitalistické renty z duševního vlastnictví, které vzniklo z veřejných zdrojů, jako jsou patenty, know-how, vědecké objevy a podobně. Druhý bod, progresivní daň z kapitálového majetku, zdanění finančního prostě kapitálu a fiktivního. Třetí bod, omezení dědického práva, to mluví Thomas Piketty. Čtvrtý bod, veřejná kontrola tvorby peněz prostřednictvím centrální banky. Dále pátý bod, politika plné zaměstnanosti zaměřená na přechod k ekologické ekonomice. Šestý bod, významné zvýšení podílu bytové výstavby a bytového fondu v rukou obcí a státu. A sedmý bod, participativní vlastnictví médií, digitálních platform a sociálních sítí. Osmý bod, plánovitý rozvoj veřejného prostoru. Devátý bod, bezplatné veřejné služby, doprava, zdravotnictví, sport, sociální péče. Desátý bod, bezplatný přístup ke vzdělání, vědě a umění. Ty body jsou jako zoom. Když si je přiblížíte, tak lze potom najít konkrétní iniciativy a programy, které je rozpracovávají. Příklad, bod veřejná kontrola tvorby peněz prostřednictvím centrální banky. Jo, to je klíčová otázka pro současnou ekonomiku. Kdo vytváří peníze? K čemu peníze slouží? Takže k tomu existuje několik mezinárodních hnutí, například jedno se jmenuje Positive Money, pozitivní peníze, která předkládá konkrétní návrhy na kontrolu vzniku peněz. S tím, že její argument je, když byla krize, tak sídlo má v Británii, takže se zabývá hlavně britským bankovním systémem. Centrální banka vytiskla finance v hodnotě 445 miliard liber. Místo toho, aby tyto peníze šly na rozvoj ekonomiky, na vytváření pracovních míst, na podporu bydlení, sociální sféry a tak dál, tak byly určené pro podporu finančních trhů. V podstatě pro další zvyšování fiktivního kapitálu. Společnost z nich neměla žádný užitek. Takže argument je zapotřebí, aby vznik a distribuci peněz v centrální bance bylo pod kontrolou veřejnosti. A s tím, že tady je zapotřebí, oni mluví o revoluci bankovního systému, o tom, aby banky začaly prostě vydávat peníze na podporu užitečných věcí. Takže to je jenom příklad toho zoomu, jo, že každý ten požadavek lze takto zvětšit a mohu vám pak předložit prostě mnoho nejrůznějších analýz,
iniciativ, které se tím konkrétně zabývají. Jo, žádný z těch požadavků není vycucaný z prstu. Za vším jsou reálné politické aktivity, analýzy a konkrétní cíle. Takže tady bych skončil a předávám slovo dál. Podle našeho, děkuji Michalovi. Podle našeho plánu je na řadě Luba Kobová, která je filozofka, feministka, působí na Filozofickém ústavu a působí na Fakultě humanitních studií a v redakci časopisu Kontradikce, který vydává Filozofický ústav a který vám tímto ukazuje. A Luba se tedy zabývá problematikou vztahu socialismu a feminismu už hodně dlouhou dobu a tak jsme velmi rádi, že je ochotná nás seznámit se svým názorem na Michalovo pojetí. Takže Michal mě doplňuje na feminismus a pracující většinu, takže Lubo, máš slovo. V prvom rade díky moc za pozvanie, díky moc za možnosť vlastne viesť túto debatu práve aj z pozície informovanej nejakou genderovou perspektívou a perspektívou feminizmu. Myslím si, že vlastne verím, že vlastne ako tie naše dva príspevky alebo to, že chceš počuť vlastne ako debatu práve z perspektív feministických a napríklad ako klimahnutí a ekologických, vlastne niečo mne osobne teda ako dáva nádej, že tá debata bude rozmanitá a bude proste bežať aj s ďalšími ako hnutiami, či už sa týkajú vlastne ako urbaného aktivizmu, reprodukčných práv a tak ďalej, práv napríklad trans ľudí a tak podobne. Takže ako díky moc, ešte raz ako díky moc za pozvanie. Já vlastně se pokusím zhrnout ten vzťah vlastně mezi socialismem, alebo já bych tak obecnější vlastně jako nazvala nějakou lavicovou politiku jako v současnosti a feminismem, jako jsem nad ním přemýšlela v ostatních rokoch. Proto jsem tu mávala vlastně s tím časopisem Kontradikce, protože před 3 roky v čísle, ktoré bolo venované feministickým hnutiam a vlastne pretnutia medzi feminizmom a marxizmom, som uverejnila článok, ktorý sa volal za ľudový feminizmus, česky za lidový feminizmus. A vlastne snažím sa v ňom, a myslím, že som vlastne ako v tom texte, a myslím, že to chcem robiť vlastne ako stále naďalej, chcem vlastne ako reagovať alebo odpovedať na tie námietky, ktoré sa častokrát vlastne na lavici objavujú, na levici objavují. A to je ta námětka, že vlastně genderová otázka jako vsádza nějaký klin do triedy pracujících, do pracující většiny, že práce, kterou vykonávají ženy, vlastně nějaká reprodukční práce, nie je s prácou, která skutečně vytvára hodnotu podle vlastně jako Marxovej teorie tvorby nadhodnoty a albo pracovnej teorie hodnoty. A já si myslím, že vlastně aspoň z môjho pohľadu, ako nemá veľký zmysel pre väčšinu ľudí, ktorí by mohli vlastne uvažovať o tom, čo môže feminizmus priniesť lavici a čo môže lavica alebo socializmus priniesť feminizmu. Myslím, že nemá zmysel proste ako diskutovať teraz o proste teóriách tvorby hodnoty. A ja chcem tú diskusiu vlastne ako posunúť niekam inám k vlastne aj takým viacej v úvodzovkách reálno politickým otázkam, ktoré teraz nadhodil aj Michal. Takže keď cítim sa vlastne ako na týchto fórach tak trošku tak, že vlastne stále práve musím hájiť, možno teraz už trochu nie, ale myslím, že vlastne ako stále je feminizmus vnímaný ako niečo, čo sa identifikuje práve s tým liberalizmom. Jo? Ak teraz vlastne ako Michal hovoril o tom, že chce odpovedať na vlastne nejaký liberálno-lavicový prúd v tom socialistickom myšlení a potom na nejaký konzervatívno-socialistický prúd v tom lavicovom myšlení, tak môj dojem je, že vlastne veľmi rýchlo sa akákoľvek debata o gendri, o sexuálnych identitách, o gendrovej nerovnosti vlastne stotožní s tým, čo sa podľa mňa dosť nesprávne hanlivo nazýva vlastne liberalizmus.
A myslím, že presnejšie pomenovanie by skutočne bolo neoliberalizmus, alebo by sme minimálne sa mali zamyslieť nad rozlišovaním tých termínov. A myslím, že toto stotožnenie je jednoducho nesprávne. Ako je nesprávne, to, že je to nesprávne z teoretického hľadiska, by nás v istom zmysle vlastne vôbec nemuselo trápiť. Ale myslím, že to stotožnenie je proste ako nesprávne z toho dôvodu, pretože si myslím, že predovšetkým v tom, čo nazýva vlastne ako Michal ako pracujúca väčšina, alebo čo ja vlastne v tom texte pomenúvam vlastne veľmi klasickým termínom trieda pracujúcich, myslím, že vlastne ako súčasťou triedy pracujúcich sú ženy, sú ľudia vlastne ako s rôznou mierou prekarizácie, sú ľudia, ktorých vlastne ako skúsenosti útlaku, vykorisťovania, marginalizácie vlastne ako podmieňujú nejaké ich osobné, nejaké súčasti ich identity, ktoré súvisia s prácou, ktoré súvisia so sexualitou, ktoré súvisia naozaj s mnohými ohľadmi vlastne ako ich existencií. A myslím si, že vlastne, a títo všetci ľudia si myslím, že stoja za nejakým lavicovým a socialistickým projektom. Myslím si, že toto sú ľudia, ktorí vlastne ako chcú vidieť sociálnu spravodlivosť, chcú vidieť rovnosť v spoločnosti, chcú vidieť jej zásadnú premenu. A myslím, že vlastne ako vyčleňovať vlastne z nejakého moralizátorského, ja by som to nazvala skutočne ako z pozície nejaké moralizátorskej, vlastne ako vyčleňovať vlastne ľudí na základe toho, že sa identifikujú s identitou alebo že je pre nich dôležitá nejaká identita, na ktorú možno politicky hlasnejšie odpovedá nejaký neoliberálny feminizmus alebo vlastne ako politika nejaké akomodácie vlastne príjmania sexuálnych menšín v korporátnych firmách. Iba na základe toho, že vlastne táto tematizácia je hlasnejšia vo verejnom diskurze tak, že je vlastne moderovaná alebo rámcovaná práve vlastne veľmi liberálne až neoliberálne. Myslím, že vlastne to rozhodnutie vlastne ako potom vynechať všetky tieto skupiny z pracujúcej väčšiny alebo z triedy pracujúcich je jednoducho nesprávne a vlastne ako je politicky podľa mňa pre to, čo chceme tvoriť a na čom sa vlastne ako možno aj nezhodneme, ale vlastne čoho nejaké základné koordináty tu chceme vlastne hľadať a diskutovať. Myslím, že to je skutočne pre ten socialistický alebo lavicový projekt zničujúce. Hej? Je to zničujúce. Takže ja som vlastne ako veľmi za to skutočne, aby sme otvorili to tematizovanie toho, kto je pracovníca väčšina, kto je trieda pracujúcich. Samozrejme, že to vlastne ako pre nás bude komplikovať vlastne celé premýšľanie vlastne nejakých základných termínov socializmu alebo lavice, či už vlastne ako otázka toho, kto to je teda, čo je teda trieda, kto tvorí triedu pracujúcich. Je tá trieda pracujúcich totožná s nejakými 90%? Môžeme sa pýtať na to vlastne, aké podoby politickej mobilizácie alebo politického organizovania sú vlastne ako tie, ktoré sú zásadné pre tú súčasnú politiku vlastne triedy pracujúcich. Môžeme si samozrejme proste v súvislosti s existujúcimi feminizmami ľudovými klásť otázku toho, či vlastne ako chcú kapitalizmus úplne prekonať, alebo či sú vlastne ochotné pristúpiť na to, že je nutné sa naučiť vlastne nejakým spôsobom pohybovať v kapitalizme a vlastne skôr než mimo kapitalizmus. Ešte raz akože chcem zopakovať, že áno, ako chcem nejakým spôsobom teraz možno nasvietiť chvíľku toho v úvodzovkách nepriateľa. Hej? Ako, alebo nepriateľku, alebo jednoducho ten typ feminizmu, od ktorého si myslím, že je dobrý dôvod vlastne ako sa odkláňať, ale zároveň je tiež dobré vlastne ako vidieť to, že aj tento typ feminizmu, ktorý ja stále by som nazývala liberálnym feminizmom, nejakým spôsobom spochybňuje ako klasický liberalizmus. A že je dobré si vlastne pomenovať, dobre, čo je to tu tá dominantná nejaká hegemónna podoba feminizmu, ktorú vidíme v médiách, ktorú vidíme vo firmách, v ktorých pracujeme, ktorú vidíme vlastne ako vo vládnych inštitúciách a tak podobne. Myslím, že vlastne je to teda ako feminizmus, ktorý je ako relatívne krotký. Vlastne volá po rovných spoločenských príležitostiach žien a mužov.
A v tom zmysle vlastně jako on naplňá tu normu toho liberalismu v tom, že prostě jako volá po rovnosti příležitostí, jo? A vlastně po nějaké meritokracii, kde záleží skutečně na našem vlastně jako příspěvku, na našem snažení, aby jsme se stali tým, na tým, kým se stať chceme a na čo vlastně jako vůbec máme. Ale zároveň tento liberální, můžete si to tak nazvat, liberální feminismus vlastně volá aj potom, aby vlastně byla lepší ohodnotená péče, jako pečující práce, opatrovatelská práce. Myslím, že to vidíme vlastně jako v současnosti jako jeden dominantný diskurs. Je to stále vlastně o dělbe práce v rámci heterosexuálního páru, ale treba povedať, že vlastně v tomto zmysle tu liberální normu, která vlastně jako počítala s tím, že ako si se ta reprodukce a péče vlastně jako o děti je součástí práce žen, v tomto zmysle vlastně jako tu liberální normu vlastně jako narušuje. Takže to treba takisto, myslím, že vlastně jako vnímat. Tento feminismus vlastně hodně hovorí o tom, že jsme socializované do toho, kým jsme, a vlastně kladě obrovský důraz na vzdělávání a výchovu. Vlastně myslím, že v tomto zmysle vlastně to, ten důraz na to, aby jsme se vyvezovali vlastně z nějakých rodových stereotypů, aby ženy se dostávaly do miest, kde nemají dostatočné zastoupení, tak je vlastně skôr jako představou o nějaké společnosti, vlastně v které existuje sociální mobilita pro každou a pro každého. Pointa je v tom, že vlastně my v současnosti, myslím, že můžeme vidět to, že jako sociální mobilita, kterou nám garantovali nějaké typy přesně jako sociálního štátu v 20. storočí, vlastně v tomto momente vlastně nie je možná. A proto si myslím, že aj tento typ feminismu v zásadě vlastně jako nemůže zodpovědět, alebo nemůže nám vlastně jako poskytnout nějaké jako vodidla pro to, kam by vlastně současný feminismus mal smerovat. Myslím, že vlastně jako současný feminismus, ten, který bude v kontakte, alebo který je v kontakte s lavicou, který je v kontakte so socializmom, má mnoho zdrojov, vlastně jako na kterých může stavať. Ako kolegovi a kolegyně vlastně zo Socsolu tu prehrávají právě príručku Rebelčin průvodce vlastně po socializmu a vlastně otázkách sexismu, kde je vlastně velmi dobře vyložená historická tradícia tematizovania problémov žien v socializme. Můžeme se vlastně jako pozerať na chyby, které urobila prvá internacionála vo vzťahu k ženám. Ale můžeme takisto vlastně čerpať zo současných manifestov alebo zo současných hnutí, které jsou ukotvené právě v ľudovej politike a které vlastně jako berou do úvahy právě i ten genderový rozmer, rozmer sexuálních identit, rozmer genderových identit. Michal hovoril o tom, že vlastně toto je doba manifestov, je to doba vlastně nějakého medzičasu, jako nějakého, myslím, že ty používáš aj ten termín jako interregnum, vlastně v zmysle toho, že nevíme, kde je ten současný světový poriadok. A vlastně ty manifesty jsou skutečně nielen dielom jako takých mužů, jako o kterých si ty hovoril. Feministická tradice alebo feministická lavicová spisba sa takisto jako celkom činí. A napríklad jedným z textov, s ktorým môžeme pracovať, je Feminismus pro 99%, ktorý takisto vydalo vydavateľstvo Neklid, ktorého knihy si môžeme kúpiť vzadu. Ale okrem feminismu pre 99%, ktorý sa vlastne ako snaží mapovať nejaké stávkové hnutie, štrajkové hnutie žien hlavne v Latinskej Amerike, ale aj v Spojených štátoch amerických, ale rovnako v Polsku. A potom vlastne veľmi autonómne, zdola organizované hnutie napríklad španielských nezamestnaných a pracujúcich, ktoré vzniklo v nadväznosti alebo ako reakcie na finančnú a ekonomickú krízu. Môžeme teda vlastne ako čítať tento feminizmus pre 99%, ale momentálne skutočne vznikajú veľmi zaujímavé prístupy, veľmi zaujímavé manifesty práve napríklad z Latinskej Ameriky, ktoré reflektujú masové hnutia žien, ktorých sa zúčastňovali aj muži, podporujúce muži,
v Kolumbii, v Peru, v Chile, v Argentíně. Vlastně poslední 3 až 5 rokov, od roku 2015 fakticky, jako vlastně tyto krajiny zažily vlastně jako masové štrajkové, stávkové hnutia, kde se některých stávek vlastně jako zúčastňovali 100 tisíce, až pol miliony vlastně žien a jejich podporovatelek a podporovatelů. Tyto hnutia vlastně jako bojovali Veronika Gago, jedna právě z těch argentinských feministek, to pomenúva takto, že tyto hnutia vlastně jako bojovali zjednodušeně povedané proti násiliu. Ten termín se to úplně jako neobjavil, ale myslím, že vlastně jako působení těch institucí, působení vlastně jako toho oligarchického vlastnictva, klimatické krízy, vlastně typu vlastnictva, který vlastně jako napadáš, my vlastně můžeme pomenovat jako efekt vlastně jako týchto institucí a týchto praxí, myslím, že můžeme pomenovat jako násilie. Násilie je něco, co vlastně jako zažívají ľudia v zmysle, ženy ho zažívají vlastně v zmysle sexualizovaného násilia, v zmysle násilia vlastně v intimních vzťahoch, násilia vlastně, které se týká nemožnosti vlastně jako dostat se k interrupciám, vlastně jako nemožnosti skutečně uplatňovat svoje reprodukční práva, alebo násilia v zmysle vlastně jako násilných sterilizací, čo se vlastně jako děje na bežné báze vlastně už několik desaťročí naprieč celým světem. Rovnako tak romským ženám vlastně jako v České a Slovenské republike, jako ženám vlastně v Spojených štátoch amerických, a jinde. Je tu ale násilie vlastně právě toho finančného kapitálu, o kterém hovoril aj Michal, které vlastně jako lidi znevolňuje v tom smysle, že ich zadlžuje a skutečně znemožňuje nějakou jako základnou reprodukci, nějakou základnou reprodukci života. Takže hoci to tak jako nemusí vyzerať, jako já ten efekt v tom zmysle, že bežná reprodukcia života, jako zabezpečenie základných životných podmienok, bývania, stravy, nějakého pohybu po meste, se stáva vlastně čoraz viac skutočne záležitosťou jako nějakých finančných skupín a čoraz viac vlastně je ťažké k němu mať prístup, tak vlastně toto vnímám jako nějaké pokračující jako kontinuum vlastně jako násilia, které na nás, můžeme to povedať jako relativně zjednodušeně, ale myslím, že to tak můžeme povedať, vlastně jako ten současný, ty současné podoby kapitálu páchají. Keď jsem teda povedala, že Veronika Gago, argentinská politická teoretička, vlastně jako jedna z aktivistek hnutia proti tomu sexualizované násiliu a proti vlastně hlavně vražděniu žien, ni una menos, už ani o jednu méně, tak Veronika Gago teda vlastně jako referuje predovšetkým na ten problém násilia, na ktorom sa zjednotili práve ako vrstvy žien v Latinskej Amerike. Myslím, že vlastne ako čo by mohlo, alebo ako v tom svojom staršom texte ja sa snažím ako tematizovať, pre koho ten ľudový feminizmus, populárny feminizmus, plebejský feminizmus, lidový feminizmus, feminizmus pre 99% vlastne ako má byť. Ja sa snažím povedať, že vlastne ako má byť pre ženy v domácnosti. A nehovorím tým to, že vlastne ako je to pre ženy v domácnosti jednoducho, ktoré v tomto momente sú na rodičovskej, vlastne ako ktorých hlavnou náplňou je péče. Beriem to tak, že ženou v domácnosti sme v istom zmysle vlastne, sme celkom určite si myslím, že sú všetky ženy. Aj mnohé ženy, ktoré vlastne ako nie sú na rodičovskej, ale od ktorých sa vlastne ako stále očakáva nejaká ako neplatená reprodukčná práca. Nejakým spôsobom vlastne práca, ktorá má uspokojovať tie potreby, ktoré tou zvyšujúcou sa prekarizáciou vlastne ako neustále vznikajú a potrebujú byť vlastne ako nejako uspokojené. A najčastejšie sú skutočne uspokojené v tom rodinnom kruhu. Myslím, že z tej práce v domácnosti, jako metaforicky povedané, kterou myslím naozaj reprodukční prácu, nielen jako v tom priestore domácnosti, ale vlastně jako v priestore celé společnosti, která takisto potřebuje obnovu, která potřebuje vlastně jako budování nějakých vzťahov, která žije z toho, že někdo tu organizuje skauta, někdo tu organizuje nějaké krůžky, někdo organizuje kluby dôchodcov, častokrát jsou to vlastně někdo organizuje nějaké solidárné siete, potravinové banky, častokrát jsou to
ženy. Táto všetká práca vlastne ako musí byť urobená a myslím, že tento typ práce, ktorý by asi vlastne ako nespadal pod, by neprinášal hodnotu podľa vlastne Marxových poučiek o tvorbe hodnoty, táto všetká práca vlastne musí byť ohodnotená a musí jej byť daný vlastne ako nejaký priestor v tom politickom priestore a vlastne v tom premýšľaní ľavice a socializmu. Myslím, že som chcela hovoriť ešte o mnohých ďalších veciach, ale vlastne asi by som v tomto momente pomaly uzatvorila vlastne ako svoj vstup. A skutočne chcem povedať, a myslím, že Michal to už ako pomenoval tiež inými termínmi, za prvé, ako ľavica je v kríze, za druhé, nemyslím si, že skoro vyhrá, vlastne, že je tu nutné sa naozaj ako pripraviť na to, že tá cesta k nejakým pozitívnym výsledkom vlastne bude veľmi ťažká. Ja chcem vlastne v istom zmysle apelovať na to, aby sme sa aj niektorí, my z nás, ktorí tu sme, napríklad, ktorí pôsobia v akademickom prostredí, vlastne ako nevnímali ako tí, ktorí majú niekoho poučovať o tom, ako veci majú byť, ale aby sme sa tiež pochopili ako ľudia, ktorí sú práve z tej pracujúcej väčšiny. Jo, z tej triedy pracujúcich. Pretože si vlastne myslím, že iba to naše uchopenie tiež toho, že my tu nie sme vlastne iba niekto, kto má rozdávať v úvodzovkách kniežacie rady alebo Marxo-Engelsovské ako rady o tom, ako veci majú vyzerať, ale my sme vlastne ako tiež tí, ktorí zažívajú nejaký typ prekarizácie, možno vlastne ako v inom stupni, ale vlastne zažívame ako rovnaké totožné život, alebo totožné. Naše životy sú podmieňované vlastne ako podobnými silami, ako vlastne životy ďalších ľudí v tejto spoločnosti. A myslím, že vlastne ako na tom môžeme a musíme budovať tie koalície a spojenectvá, ktoré dúfam, že aj z diskusí toho Michalovho textu výjdu. Tak děkuji Lubě a nyní bych požádal o slovo Mikuláše Černíka, který by promluvil o vztahu těchto problémů a klimatické krize. Moc děkuji za slovo a moc děkuji taky za tu příležitost vlastně být tady při té diskuzi a taky za to, že jsem si mohl přečíst tu knížku ještě než vyšla. A přišlo mi to fakt super a doporučuji. Já bych na začátek chtěl říct možná pár takových jako osobních slov, že já jsem se narodil v roce 1990 a vlastně během mý výchovy v rodině, protože já jsem z učitelského prostředí, tak i vlastně během výchovy ve školních institucích, tak jsem pořád slyšel vlastně, že žijem v nejlepším z možných světů, jo, a po tom převratu v roce, nebo změně režimu, změně režimu v roce 89, tak vlastně, že teď máme teda demokracii a svobodu, že předchozí režim vlastně devastoval životní prostředí a zároveň během toho vyrůstání, když jsem od toho roku 1990, tak teď dneska je rok 2023 a tady v tom nejlepším z možných světů a na tom konci historie, tak máme, a už to tady zaznělo, na jedné straně jako hyperburžoazy a prostě lidi, kteří mají jako nepředstavitelné bohatství vlastně v dějinách lidstva. A na druhé straně máme klimatický rozvrat, který už v dnešních dnech prostě zabíjí lidi, nutí miliony lidí opouštět jejich domovy, devastuje nenávratně ekosystémy, ve kterých se prostě nedá žít. Máme tady vlastněný přírodní zdroje nejbohatšíma lidma, který způsobují změnu klimatu. Vlastně u nás v Čechách jsme zažívali hospodářský zločiny, které do dneška nejsou spravedlivě vyšetřený, jako je tunelování OKD, jako je tunelování Mostecký uhelný společnosti, jako je tunelování bytového fondu v Ostravě, v Karviní. A vlastně, když se dneska podíváme na nejbohatší lidi v Čechách, tak častokrát mají v portfoliu buď energetiku,
nebo bytový fond, anebo oboje dohromady. A zároveň dneska, v dnešních dnech jsme v bezprecedentní krizi bydlení, bezprecedentní, jako, nebo nevím, jestli je bezprecedentní, ale rozhodně je dost velká krize cen, růstu cen životních nákladů. A taky máme krizi demokracie. Vidíme, já vlastně, když se tak podívám zpětně, tak pro mě je hodně těžký jakoby si vybrat politickou stranu, kterou budu volit, když se nechci spokojit s vizí čestný prohry. A vlastně, když se tak na to podívám, jak jsem volil doteď, tak já jsem vlastně nikdy ve volbách nevyhrával. Jo? A teď vidím, že na nás jako... My jsme prostě, rozpadla se tradiční levice, jako není v parlamentu, nová levice tam pravděpodobně teď ještě nebude. Zelená politika má své vlastní problémy a taky jako v tuhle chvíli to taky nevypadá, že překročí hranici potřebnou do vstupu do parlamentu. Takže teď jsme tady v téhleté situaci. Tak to jsem chtěl říct jenom tak na začátek a že vlastně to, ta klimatická krize je důležitou součástí, kterou rozhodně jako z té analýzy situace, ve které se nacházíme, prostě nemůžeme vymazat. Jo. A já jsem tady vlastně chtěl mluvit o tom, že já úplně souhlasím s tím, když vlastně v manifestu se uvádí jako klimatická krize jako ta zásadní velká událost, kterou teď máme. A že je to věc, která se dotýká každého z nás. To je určitě pravda. A já bych rád řekl, že vlastně z těch zkušeností, které mám ať už jako z výzkumu nebo z klimatického hnutí, anebo z každodenního života, tak vlastně bych trochu polemizoval s tou tezí, že to vidíme všichni, že ta klimatická krize je teď ten zásadní věc dneška, která nás všechny ohrožuje. Já si myslím, že jsou velký a důležitý skupiny obyvatel, který to možná vidí a možná jsou si vědomí těch empirických dat, před kterými se nedá uhnout, ale snaží se zachránit svoji životní důstojnost tím, že se prostě jako vlastně dost pochopitelně snaží zachránit ty zbytky toho nejvíc znečišťujícího průmyslu nebo zabránit tomu, aby se ten průmysl přesouval do míň bohatých zemí. A nedovedou si vlastně, nechtějí přistoupit na to, že základní podmínkou hledání udržitelný a ekologický politiky je zkrátka útlum některých průmyslových odvětví. Ne jejich přesun, ale zkrátka útlum. Prostě fosilní průmysl, jak existuje teď, a prostě musí skončit. A stejně tak automobilový průmysl v té formě, jak je teď, prostě nebude moc fungovat do budoucna. A upřímně řečeno, jako vize sociálně spravedlivého přechodu, který změní průmysl na ekonomiku, která bude jak sociálně spravedlivá, tak sociálně udržitelná, tak v tuhle chvíli vlastně, když slyšíte fráze, které se spojují s přerozdělováním Fondu spravedlivé transformace, jako nenecháme nikoho padnout, a vidíte, jakým způsobem probíhá příprava přerozdělování těch peněz, které mimochodem jsou drobky od stolu ve srovnání s tím, kolik na dividendách jako skončilo u vlastníků fosilních společností. Tak vidíte, tak spoustu pracujících, který by měli, nebo což by bylo super, kdyby vlastně existovala jednota pracující většiny na pojmu spravedlivý transformace, že si ten pojem vezmeme za svůj a hnutí pracujících společně s ekologickým a klimatickým hnutí budou stát jako pod tímhle sloganem společně a společně požadovat nějakou jako formu ekonomiky, která zlepší kvalitu života vlastně nám všem. A budou v ní pracovní místa pro pracující ve fosilním průmyslu. Tak já se vůbec nedivím tomu, že když sledujete tu realpolitiku, která se teď děje jako s Green Dealem, tak je spoustu lidí, kteří se vám
kteří se jako vysmějou tomu, když slyší nenecháme nikoho na holičkách a slyší to, to samý z Bruselu a slyší to samý od Petra Fialy, ale reálně neexistuje hmatatelný plán na to, jak vlastně bude vypadat ta zelená ekonomika, která vlastně nebude uspůsobená akumulaci renty. A já bych rád vlastně zmínil to, že vlastně s tím pojmem spravedlivý transformace, který je podle mě docela klíčový tady pro tuhle situaci, a ten sociálně spravedlivý přechod se objevuje vlastně i v tom manifestu. Tak vlastně je tady taková kritika ze strany vlastně hnutí pracujících, kterou bych tady rád zmínil. Jo. Jaroslav Urbánský z iniciativy pracujících z Polska, tak my jsme měli takovou polemiku na stránkách Le Monde Diplomatique vlastně v Polsku, kdy já jsem psal o tom, že si dovedu představit, že v té politické situaci, kdy se mluvilo o Green Dealu, kdy se mluvilo vlastně o tom, že vznikne Fond spravedlivé transformace, že to je ten moment, kdy budeme moct vytvářet tu pracující většinu a že budeme my moct si stanovit ty podmínky, podle kterých ta obnova ekonomiky bude vypadat. A dostal jsem hroznou bídu od někdy, on říkal, že spravedlivá transformace je fíkovej list pro to, jak se z veřejných rozpočtů budou moct vlastníci fosilních firm jakoby přeměnit svý portfolium na takzvaný zelený pracovní místa. A tak to je jeden z bod kritiky toho pojmu, který jako musím říct, že jsem dostal celkem, jako v tuhle chvíli to teď vidím tak, že celkem po právu souhlasím vlastně s Jaroslavem Urbánským, že spravedlivá transformace, jak, je, jak to vypadá v tuhle chvíli, tak lidem, který mají strach, jak vytopí svůj dům, tak, aby tam nebyla zima, aby tam nebyly plísně, aby se jim neskracovala jako doba dožití reálně. I těm lidem, kteří pracují v těch uhelných a ropných a plynových provozech, tak teď v tuhle chvíli ty lidi nevidí, jak ty fondy jim v tomhle pomůžou jako přejít do zelených pracovních míst, které by nebyly horší, nebyly by tam jako nejistější pracovní podmínky a vůbec by tam mohli pracovat třeba podobně dlouhou dobu, jako prostě pracovali doteď v těch fosilních provozů. A pak je tady ještě druhý bod kritiky pojmu spravedlivý transformace, o kterým se kterým přichází Tadzio Miller. A on vlastně říká, že spravedlivá transformace slouží kapitánům průmyslu k tomu, aby se zkrátka rozředili, oddálili a prodloužili potřebné změny v ekonomice, což je, který vlastně právě to prodlužování, rozmělňování a zmírňování těch změn jako působí ultimátní nespravedlnost, kterou mají vlastně země v globálním severu, včetně nás v naší semiperiferní pozici jako východní Evropy. Vůči zemím globálního jihu, kde už dneska ta pracující třída a prostě její materiální podmínky a životní podmínky jsou devastovaný klimatickou změnou a budou čím dál víc. Takže vlastně my se musíme ptát, jestli vlastně ty požadavky pracující třídy na globálním severu, jak sladit to, aby zkrátka byly v souladu s požadavkama pracující třídy nebo pracující většiny v globálním jihu. A myslím si, že to není rozhodně samozřejmé a že rozhodně nemůžeme slibovat to, že zkrátka se nalije spoustu peněz nikam a že budeme moct aspirovat na to, že budeme mít několik osobních aut, lítat na dovolenou a podobné věci, které odpovídají imperiálnímu životnímu způsobu lidí v globálním severu. A takže tím jsem chtěl říct, že ďábel je podle mě v detailu,
A myslím si, že budování, jako, budování vědomí pracující většiny a sjednocení se na řešení klimatických změn a přebudování ekonomiky, přestavbu ekonomiky tak, aby byla skutečně ekologicky udržitelná, aby nereprodukovala ekologicky nerovnou směnu, což je podle mě hodně důležitý termín, který bychom si měli osvojit. Tak tam je secakra spoustu práce. A myslím si, že jak můžeme začít, je právě to jako pokoušení se zakopávání příkopu, který je i budovaný mediálníma agenturama najatýma jako fosilním průmyslem, co u nás prostě vidíme uhnutí ducha například, který se snaží vyvolávat dojem, že prostě klimatický hnutí je záležitost mladých studujících, kteří jsou odtržený od reálného života. Tak si myslím, že to je jako naprosto scestný, že mladí lidi ohrožuje stejně jako lidi v předduchodovém věku, lidi pracující, tak ohrožují nás, ale mladší lidi, prostě bytová krize, energetická krize a to je věc, prostě kde... My potřebujeme velkou přestavbu, budování, masivní budování obnovitelných zdrojů, které budou v demokratickém vlastnictví komunit, měst, sousedů. Jo. A to, že rok 2023, my nemáme teď zákon, který umožňuje vznik energetických družstev, je prostě jako... zatím se to nedá soudit, ale myslím si, že to je jako na pováženou. A je to absolutní nespravedlnost, kterou bychom měli pojmenovávat. A je to taky něco, jako kde bychom měli vytvořit hmatatelný plán, jak tady z té práce je strašně hodně, jak z ní udělat pracovní místa, které budou prostě důstojný. Nebudou podporovat ty nerovnosti, které jako ve fosilním kapitalismu jsou, jakože spoustu téhle práce je typicky jako maskulinní, jo, ale a to prostě bude potřeba udělat jinak. A taky si myslím, že vlastně, když manifest se vrací jako k té klasice toho komunistického manifestu, tak pak vlastně bychom mohli parafrázovat jako verše z... vlastně z Internacionály, z refrénu Internacionály, kdy vlastně jako my jsme reálně psanci této země dneska, pracující většina. A jako někteří z nás už trpíme hladem, anebo si nemůžeme dovolit jídla. A jídlo, prostě všechny nás hněte hlad. A to je prostě ten úkol, který teď před sebou máme. Jako vylízt ze své komfortní zóny, mluvit o problémech, které nás pálí, hledat hmatatelné řešení, které společně musíme prostě prosadit. A mohl bych mluvit dál, ale to už asi by byla nuda. Moc díky. Tak já taky děkuju Mikulášovi. Teďka bude nějaký čas na diskuzi. Možná, Michale, je něco, na co bys chtěl okamžitě reagovat? Takže bychom zkusili nějaké otázky, jsou? Ano, prosím, Petr. Je mě snad slyšet, jako a když tak já. No, všechny ty referáty se mi sice líbily, ale některé věci mě tam chyběly, i když možná se jedná zdánlivě o odstíny. Je to problém, že tam výslovně nezazněl třeba pojem akumulace kapitálu, vykořisťování a ze společenštění soukromého vlastnictví. Já mám určitý problém s tou oligarchií, protože to je sice vhodný pojem, ale podle mého názoru pro část vládnoucí třídy, jak říká náš nepřítel nebo oponent, multimiliardář Buffett,
je to třída, moje třída, která vítězí v třídním boji. A jde o třídní boj. Konec konců i ten třídní boj tam nezazněl. A mně chybí tady to, co odkázal bych na mého oblíbeného autora Williama E. Robinsona z Kalifornské univerzity v Santa Barbaře, který vydal teď řadu věcí k postpandemickému kapitalismu. To znamená k tomu kapitalismu. A já jenom uvedu jenom jako dílčí věc. On vedle té finanční bankovní oligarchie řadí multinárodní společnosti, dokazuje, jak mnohonásobně, zatímco po pandemii teda obyvatelstvo schudlo, tak vzrostly zisky Amazonu, ale třeba čínských vlastně už teďka světových společností. Ale řadí tam jako součást téhleté třídy třeba vojensko-průmyslový komplex, což je tedy věc i v souvislosti s tou geopolitikou nesmírně důležitá. Možná vzhledem k tomu, že nám i chybí určitá filozofie dějin, která byla trošku neštěstím pro všechny levicová hnutí od anarchistů ke komunistům a řadě dalších, totiž i sociální demokratů, totiž představa, že tedy vytvoříme dokonalejší společnost na věčné časy, když užiju tu hroznou. Ale já se hlásím k myšlence, že my se musíme zdůrazňovat, že jde nám o takovou demokracii, i když bychom uspěli a dosáhli velkého rozhodující hegemonie v gramsciovském slova smyslu, tak toto vítězství je na určitou vymezenou dobu. A pak se lidi musíme demokraticky ptát, zda tedy souhlasí s tím systémem, který by vznikl, a nebo se chtějí třeba vrátit, a je to v tom sborníku Má kapitalismus budoucnost, jeden cenný příspěvek, že tedy může zase i po překonání tohoto kapitalismu vzniknout společnost třeba i bezstřídní, která přesto zdegeneruje a lidé se vrátí ke kapitalismu. Zakončil bych tímhletím, zaznělo to, i když těm dílčím referátům bych měl hodně co říct, ale zaznělo to, myslím, dobře u Luvici Kobové, ten problém, chceme jaksi žít v kapitalismu a reformovat ho, a nebo být jenom sousedění na to, že kapitalismus tady zničíme a vytvoříme něco lepšího. Já si myslím, že musíme oboje, vše. Děkuju. To byl spíš komentář, nebo chceš tomu něco? No, třídy, akumulace kapitálu. Rozumím komentáři i otázce. Kapitola, druhý oddíl, začíná slovy Petře. Dějiny posledních několika desetiletí byly dějinami třídních bojů, o kterých pracující většina nevěděla. Cituji tam přesně ta slova, která si uvedl Warren Buffett. My vedeme třídní boj, on říká třídní válku, a my proti ostatním, a my vítězíme. Mně tam jde o to postihnout, že v dnešní době prostě mnoho lidí si začíná uvědomovat, že patří do nějaké třídy, že vynořuje se prostě třídní vědomí, a zároveň, prostě lidé si začínají uvědomovat kvůli podmínkám, ve kterých žijí, že třídní boj reálně existuje. A mně jde jenom o to, aby prostě dospěli až tak daleko, že si řeknou, no, když ho vede Warren Buffett, tak my ho povedeme také. O akumulaci se tam mluví, nebo tam se mluví především o centralizaci a o všech starých dobrých pojmech. Pardon. Mě zaujalo vlastně to, že pane Rohler, že vlastně jste mluvil o tom, že chybí nějaká filozofie dějin.
Já bych jsem tu ten problém vlastně jako trošku pootočila. Mně se vlastně vidí, že filozofia dějin alebo úvahy o filozofii dějin jsou skutečně jako zaujímavé teoretické podujatie, ale možno to, se to dá preložit aj do nějakých jako iných termínov a možno se dá jednoducho povedať, že máme problém vlastně fakt s tou predstavou budúcnosti. Na jednej strane myslím, že sú vlastně jako velmi reálne, velmi katastrofické scénáre toho, čo sa vlastne v nasledujúcich 10 ročiach práve kvôli tomu veľmi rýchlemu oteplovaniu bude diať. A potom vlastne ako máme, to je niečo, čo je pre nás vlastne veľmi ťažko predstaviteľné. Myslím, že si na to poukazoval, že vlastne je veľmi ťažké niekedy pre nás si vlastne predstaviť naozaj to ohrozenie ako klimatickou krízou. Ale potom na druhej strane si myslím, že naša predstava budúcnosti častokrát vlastne ako spočíva v tom, že budúcnosť začne vtedy, alebo to, čo bude dobré, bude vtedy, keď splatím hypotéku, jo? Alebo keď splatím vlastne ako nejaký dlh, že vtedy konečne, alebo keď prídem na dôchodok, jo? Jako, možno teraz už máme trošku nahnáno jako v súvislosti s dôchodovou reformou, ale tá budúcnosť vlastne to dobré vlastne ako sa neustále naozaj odsúva. Takže myslím, že z tohto hľadiska jako má veľký, aspoň z môjho hľadiska ako má zmysel jako uvažovať vlastně o tom, ako v úvodzovkách ako uskutočňovať tie veci, ktoré si želáme vlastně jako pre tú budúcnosť uskutočňovať teraz. Je to asi nejaká klasická téza vlastně nejakých autonomistických alebo prefiguratívnych hnutí, ale myslím, že ta otázka potom ako si predstavujeme budúcnosť a ako tá budúcnosť vlastne ako musí v úvodzovkách zapúšťať korene teraz, je podľa mňa dôležitá. A ako je, zase druhá vec je, že tu vidíme kopu ľudí z rôznych hnutí, ktorí proste preto, aby tá budúcnosť vlastne zapúšťala korene už teraz, to myslím, že je vlastne veľmi potešivé. Další otázka. Díky. Já bych jenom trochu navázal na to, co říkal Petr, protože mi to dávalo hodně smysl a měl jsem vlastně podobný dojem. A způsob, jak bych to rozvedl, je, že mi přijde hrozně důležité uvažovat i o těch jako základních stavebních principech kapitalismu. V příspěvcích, co tady zazněly, byla řeč o věcích jako zdanění nějaké sekce kapitálu nebo důstojné pracovní pozice pro některé pracující. Ale mě tam vlastně chybí ta perspektiva, že dokud budeme ve společnosti vůbec mít ty prvky kapitalistických vztahů, kapitalistické vlastnictví, tak budou vždycky reprodukovat moc nejbohatších a vykořisťování a tak dál. Tak jako vlastně v Číně zavedli speciální ekonomické zóny s představou, že to bude ten pták v kleci, který bude pracovat pro společnost pod kontrolou a střih o pár desetiletí později ten pták, co měl zpívat v kleci, ovládl celou společnost a Čína je teď zase pěkně hyperkapitalistická. Takže pro mě je tam důležitá ta perspektiva vlastně potírat i ty drobné primární kapitalistické zásady. A nevím, nakolik vlastně je to obsaženo v té knize, neslyšel jsem to úplně ve shrnutí, které tady zaznělo, ale zase nechci křivdit, že tam možná je, a je to spíš nějak jako buď mezi řádky, nebo třeba v jiných kapitolách a tak. Takže to by mě vlastně zajímalo, nakolik ta kniha řeší jako to vykořenění kapitalismu, nebo jenom jeho zkrocení, když to tak řeknu. Základní teze je, že žijeme skutečně v pozdním kapitalismu. Konečně v pozdním kapitalismu. Že vývoj kapitálu je ukončen. Kapitalismus se nemá dál jak vyvíjet. Jo, je to prostě zásadní poznatek, jo, protože dodnes se nějak vyvíjel. Z toho plyne závěr, že tudíž budoucnost nemůže být kapitalistická, když on sice ten současný krizový stav války a podobně, rozpad systému může probíhat několik desetiletí, ale sám kapitalismus prostě už se dál nevyvine. Jo, tak já myslím, že se nemusíte obávat toho, že by to bylo příliš jaksi konformní. Uh,
Dorazil kolega, ne, tak ještě tamhle Tomáš Sigmund se hlásil. Dobrý večer, děkuji za představení a myslím si, že teda nejpodstatnější, co tady zaznělo, tak bylo, kdo to udělá. Jo? Protože je nás tady přibližně 70 nebo 80 maximálně. A když jsem si promýšlel tak nepatrně, vlastně teda, co bych měl tady dneska říct, tak jsem si vzal sebou 4 knihy. Jo. Jedna už tady byla představená, Kontraindikace, tuto z roku 21 považuji za z toho, teda, co tisknou, za nejlepší. Věnováno Petrovi Úlovi a dalším, kteří teda pracují na demokratickém socialismu. Ve vztahu k Dulákovi a k tomu teda, co je teda proces prostě teda toho střetnutí na levici, ta ortodoxní a liberální, tak poměrně dost tam píše v této knize Jiří Dolejš, Spánek rozumu na levici. Jo, víceméně teda ti, kteří jej znáte málo, nebo máte málo vědomostí o určité vlastně teda jako možnosti jednoduchého jazyka při rozmluvách s těmi, teda, kteří o tom trošku chtějí mluvit a přemýšlet, tak vřele doporučuji, protože je to poměrně slušně napsané a nové. Jo, v tom té šedi, co je na levici, tak je to přínos. Z toho, co považuji teda za nejlepší, co bylo po roce 89 vydáno, tak si myslím prostě teda, že Josef Heller, František Neužil, kdo pak by se Marx se bál, má to teda ještě několik dalších autorů, tak v roce 2011 vydali tuto knihu a tam teda, kdo to udělá, je odpovězeno. Kognitariát. A pro ty, kteří rádi čtou a vzdělávají se v oblasti světového názoru, v akademii je tato kniha, Světový názor ve slevě. Stojí za to si ji koupit pro ty, kteří začínají v této oblasti. A teď, kdo to udělá? Myslím si prostě teda, že to je ještě horší, než si tady povídáme. Je to z toho důvodu, že jednak jsem skeptik, jednak jsem, za druhé jsem proletář, který má za sebou přibližně asi 30 pracovišť mezi proletáři a vím prostě teda, že jim to mašle. Čili víceméně, pokud teda budem se dívat prostě teda přes třídy pořád stejně, tak určitě prostě teda dopadneme špatně. Jak se teda dostat k tomu, aby teda to, ten kognitariát se rozjel trošku? V prvé řadě je zapotřebí vlastně si teda uvědomit, že třídy se dají teda uchopit do té podoby třídní vztahu a třídního boje jinak. Protože víceméně vlastně teda ten vztah 1%, super třídy. Tomáši, otázku, prosím tě. Hned ji dám. Jo. Jenom ještě 2 věty. Super třídy a proti tomu teda ti, co stojí, čili antagonisté, kognitariát, tak má proti sobě obrovskou masu 2 tříd. Slouhů. Slouhů, kteří jsou neznalí, nevědomí, a tak dále, a slouhů, kteří jsou vědomí a slouží
protože mají za to víc. A teď ta otázka. Kdy předpokládáte, ti, co jste na panelu, že dojde k tomu, že inteligence plus ty části, které se dají rozdělit teda z toho lidu na kategorie, osobně jich vidím 8, včetně teda té super třídy, tak kdy tato sestava si uvědomí, že musí změnit formaci. Děkujeme. Chce někdo odpovídat? Na to odpovím takto. Nikdy. Nikdy si to neuvědomí. Proč? Protože její vědomí nevzniká automaticky. Jo, v tom je moje zásadní polemika s Hellerem, blahé paměti. Jo, on předpokládal, že kognitariát sám od sebe dospěje k třídnímu vědomí. To je omyl. Je potřeba právě vytvářet socialistické hnutí, prostě spojovat lidi, kteří mají dostatečné společenské vědomí, povědomí o strategii a cílech, kteří ve svém okolí budou prostě šířit nové vědomí. Jo, tak, jak to bylo už v 19. století. A je to výsledek určité prostě politické práce. Jo, třídní vědomí je výsledek politické práce. Tak ještě máme posledních pár minut. Tak ještě bychom si dali 3 otázky. Tak Monika se hlásí ještě. Prosím o stručnost. Dobrý den, Monika Hoření. Já mám otázku na Michaela Hausera k tomu manifestu socialistického hnutí. Možná jsem to přeslechla, ale znovu se ptám, jak v tomto manifestu je zohledněno to nejzrůdnější vedle vykořisťování kapitalismu, to jest militarismus, příprava a vedení válek, válečnická atmosféra, jak to si zohlednil, jak si v téhleté knize vojensko-průmyslový komplex, jediný rentier z válek a tak dále. No stručně, píše se tam o současném světovém řádu, který je stále prostě do velké míry ovládaný Spojenými státy a vzniká nová situace, kdy tento prostě světový řád je nabouráván Čínou především. Takže to vede k válečným tendencím, vyvolává válečné tendence a s tím, že prostě pokud se nestane jaksi nepředvídaná událost hraničící se zázrakem, tak dříve nebo později k nějakému válečnému konfliktu velkých rozměrů dojde. Jo, takže si myslím, prostě je to podobná situace jako před první světovou válkou. Válku nechci, jsem pro mír, já hovořím o základních tendencích, které vyplývají z rozvratu amerického globálního řádu. S tím, že podle mě prostě postoj socialistů by, jaksi pokud budou důslední, asi měl odpovídat postojům, které měli prostě radikální socialisté během první světové války. Toto není naše válka. Další otázka? A tam budou poslední 2. Jo, krásný den. Já jsem se chtěl zeptat, mě by jenom zajímalo, do jaké míry, a manifest jsem teda samozřejmě nečetl, ale zajímalo by mě, do jaké míry vlastně ten manifest rozpracovává určitou jako klíčovou otázku vlastně moci, uchopení moci, a vlastně s tím a z toho nebo na to navazující
vůbec jako možnost o provedení veškerých těch jako nějakých 10 bodů, udržení těch 10 bodů, o kterých je v tom textu psáno, a jak vlastně třeba to je třeba komunistický manifest, tak nějakým způsobem hovoří o vydobití panství pro dělnickou třídu. Jak se to třeba v tom textu rozpracovává? No, v textu se mluví podobně, že klíčem k řešení všech těch témat, do kterých byla řeč, je politické uchopení moci pracující většinou. S tím, že právě toto je, není nakonec nic jiného než demokracie. Jo, jako vláda, prostě démos, která je dnes tvořena pracující většinou. Jo, takže my, jo, když někdo mluví o tom, že jsme nepřátelé demokracie, my naopak chceme teprve nastolit demokracii. Vy nerozumíte, co to znamená. Třeba to poznáte. Tak tam byla otázka? A dobrý den, Michal Ulvr. A děkuji za pozornost. A já jsem se chtěl zeptat na jednu věc, jo, nebo spíš na něco upozornit, zkusit něco takovým pokusem. A přivedl jsem tady kolegu z naší stavby, prostě máme stavební sociální družstvo, kolega je taky dělník jako já. A já bych se ho chtěl zeptat schválně, jestli si něco zapamatoval z toho, co tady ty tři předešlí řečníci vůbec říkali, a jestli vůbec rozumíš, Jirko, o čem jsi se tady bavili? Rozumíš něčem? Nic, dobrý. Ne, nechce vůbec mluvit. On prostě, vy prostě tady používáte jazyk, který mu dělnická třída nerozumí. Nezlobte se na mě, ale bohužel je to tak. Musím vám to říct na rovinu. Tady kolega vůbec neví, o čem jste se celou dobu bavili. Prosím vás, změňte jazyk, mluvte s lidma, jejich lidovým jazykem, pojďte blíž dělnické třídě, dělnická třída za váma přijde, dělnická třída vás tady chce, chce, abyste vy, lidi intelektuální, nám pomohli to vést, nám pomohli prostě se zebnout. A chceme to, samozřejmě. Jo, tady prostě jsme si založili stavební družstvo, takže asi víme, o co jde. Víme, proč to děláme, ale prostě my vám jenom nerozumíme. Změňte trochu jazyk, mluvte s náma prostě naším jazykem. To je celé, co jsem chtěl tady vlastně především říct. Děkuju. Jo, moc dík za tady tuhle poznámku. Jako mně to přijde, ještě to trochu zkusím propojit s tím dotazem předtím, vlastně ta otázka, jako jak to dělat, jo? Tak mně přijde, že teď je tady publikum, vlastně bavíme se o té knížce, která operuje s nějakýma termínama a podle mě je fakt dobrá a důležitá věc vracet do hry termíny, které jsou analyticky přesný. Jak jsem tady mluvil o tom, jak jsem vyrůstal, tak takový slovo slon v místnosti, o kterém se nikdo nebavil, je slovo na K, prostě kapitalismus, jako jo. Co to je, jak se to definuje, jak to funguje. A pro ten popis situace je to secakra důležitý, i když je to nesrozumitelný na první dobrou. A právě proto si myslím, že jsou důležitý knížky, které jako tenhle manifest, jako komunistický manifest, který vznikaly za tím účelem, že jsou krátký, může si je přečíst každý a může se pak o tom s nima o tom bavit prostě na svém pracovišti, ve svém sousedství, se svými přáteli. A tak. A taky jsem chtěl říct, že mi přijde vlastně dobrý tady operovat s termínama, který čteme prostě v knížkách z neklidu, i když jsou složitý, protože zaplať pámbu, prostě to nejsou jenom univerzity, kde prostě se můžeme bavit o vědění, který prostě přesně popisuje situaci, hledá strategie, jak prostě z té situace ven a tak. Ale taky si myslím, že jsou příležitosti a musíme to dělat a musíme se naučit mluvit prostě s lidma, který mluví prostě zatím nerozumí těmhle termínům a já mnohdy taky ne, jo. A prostě jsou příležitosti, kdy je potřeba se shodnout prostě na jasných věcech, který chceme. A já třeba včera jsem měl skvělou příležitost rozdávat letáky na diskuzi o komunitní energetice a bavit se s lidma v Neštěmicích v krásném březnu a v Ústí na středu o tom, co můžeme udělat my jako sousedi, jako obyvatele nějakého města, proto, aby jsme nemuseli platit extrémní
extrémní zisky fosilním společnostem, ale vlastnili jsme my v našich rukou energetiku tak, aby prostě nám nebyla v zimě zima prostě. Jo. A to jsou ty termíny. Jo, a to jsem chtěl říct, že tady ta příležitost byla super, protože jako my se na tom s těma lidma shodneme a rozumí tomu každej prostě. My nechcem zbankrotovat, chcem, aby nám byla zima a proto tu energii musíme vlastnit v našich rukou a v našich městech my. Jako. A jo, já myslím, že prostě tohle je nějaká příležitost. Dny antikapitalismu, super, potkáme se, je nás tady hodně, jako to je, je nás tady možná jenom 70, ale podle mě je tady nás 70 a to je skvělý. Ale pak prostě ty jiné příležitosti pro to, jak budovat pracující většinu, si musíme vytvořit sami a jsou to prostě nesnadné konverzace s lidma, který jsou mnohdy s náma odlišný, prostě jí maso, jo, velká část prostě lidí, co jsou pracující třída, tak prostě mají rádi auta a velká část jako z těch lidí jsou prostě homofobové a jako říkají fašistické věci a prostě my musíme pracovat na tom, jak tady tyhle věci prostě jako nezametat pod koberec a nepřizpůsobovat se jim, ale naopak hledat společný zájem a prostě na tom budovat to, co máme společný a co můžeme společně udělat pro to, aby se zlepšily naše životní podmínky, aby se prostě zlepšil nám všem život. Ještě tam byl dotaz. Haló? Oh, pardon. Já jsem chtěla trochu reagovat na to, co říkal Michal Ulver, protože já nevím, čekal na kolegu, jako sám sebe jmenuje jako dělníka, ale je to nějaký hierarchický přístup podle mě, že tady neříká, já vám nerozumím, jenom počekám na kolegu, já vám rozumím, čekám na kolegu, který nerozumí. Což znamená, že i dělníci rozumějí, jako část dělníků taky rozumí tomu, co se tady říká, protože to nejsou prostě blbí lidi. Na druhou stranu, co jsem chtěla říct, je to, že chybí mi v té debatě, něco o vzdělání. Jako nepadlo tu ani slovo o vzdělání. I tak my jsme tady říkali, jako bylo jako jsem slyšela o tom, že důležitá je politická práce, jak to se dělalo v 19. století. Jo, ale teďka máme školu. I podle mě je to zásadné, jako děláš to podle nějaké kritické pedagogiky, jako kde jako máme mít nějaký nehierarchický přístup a zakládat, že každý prostě má nějakou důležitou zkušenost. Taky nemůžeme říkat, že my jsme ti lidi, kteří budou oslovovat jako jiných, těch dělníků, kteří tomu nerozumějí. I tak jako Michal, který je tady, on je ten člověk, který prostě, ty jsi politik, že, z levici, takže ty to děláš, ty mluvíš s lidma, tady jsme na panelu, který se týká knihy, no to já rozumím, že prostě to jsou různé diskursy, různé jazyky, kterých se používá a to záleží na kontextu. Jestli se bavíme o knize, to nebudeme jako mluvit takovým jazykem jako na nějakým politickým, prostě, nevím, na nějaký politický demošce a tak dál, jo? To jsou různé kontexty. Jo, to jsem chtěla říct, ale jako zásadně, podle mě, chybí mi tady debata o vzdělávání, protože to je podle mě základ. I takové teoretické jako deliberace kvůli tomu, jak by měl vypadat socialismus, nebo co musíme udělat s kapitalismem, jestli má to být jako reformní nějaký přístup, nebo máme to vůbec zrušit, ale prostě hodně lidí prostě podle mě ten pojem kapitalismus, to už není, to je nějaký prázdný pojem, protože každý to rozumí jinak. Jako prostě v Polsku třeba, já jsem Polka, jako asi to slyšíte, jako to jsou pojmy socialismus a komunismus, to jsou pojmy, které neznamenají vůbec nic už v veřejné debatě. Někteří řeknou, že Polsko to je prostě socialistický stát, protože musí se platit daně a nevím, a musí se prostě, nevím, nějaké, no nevím, vůbec nějakých principů tam jsou. Jo? A jiní řeknou, ne, prostě to je radikální nějaký kapitalismus, jako v 19. století.
podle mě to nejsou pojmy, které by měly vůbec fungovat. Jako, my bychom měli se zamyslet na tom, jak má vypadat budoucnost a jak k tomu jako mířit. A ne jako prostě... A ještě, co mě nejvíc štve, jsou ty boje na levici. Že prostě kdo je víc true levičák. A kdo je prostě, nevím, trochu liberální, protože něco. Takže prostě jako společně bychom by měli jako zaměřit se na budoucnost, nezáleží na tom, jak budeme pojmenovat, jestli to je socialismus, anarchismus nebo něco, ale nějak je lepší prostě budoucnost. Jo, to jsem chtěla říct a zásadná je v tom vzdělání. A to prostě v postkomunistických státech, myslím, jako já si myslím na Polsku, kde ta levica skoro vůbec není, jako bylo prostě ignorované. Po 89. roku se prostě se učitelům neplatí dobře, takže samozřejmě vzdělávání klesá. A je to chůř a chůř. A kvůli tomu lidi se prostě internalizovali ten pohled nějakých bohatých lidí. Oni jako pojme jako dělnická třída, pracující třída, nic jim neříkají, protože se o tom nebaví na škole a chtěli mít prostě auto, jako to pojmenoval kolega jako dříve. Tak děkuji. Tak chce někdo? Vzdělávání je tam také, jenom jak jsem mluvil o tom Zoomu, tak si to můžeme pak přiblížit a souhlasím přesně s tím, co bylo řečeno. Nejnosnější je prostě kritická pedagogika Paula Freireho. Kniha je tam vzadu k dispozici. To je podle, tady je dokonce vedle. Jo, tam je prostě rozpracovaná metoda vzdělávání, která prostě je dialogická a dalo by se o ní mluvit dlouho, takže to není, jo, myslím, opomenutí. Mně taky ten bod toho vzdělávání přijde hrozně důležitý. A mě jako jednak tady je taková jako pěstovaná představa jako konzervativním hnutím. Třeba knížka Roberta Kociana tak varuje před tím, že politické neziskovky jako infiltrujou akademie a vzdělávání a pak manipulujou lidi a zasívají do hlav nevinných dětí neomarxismus a pak nás tady ovládá prostě liberální a neokomunistická elita, co je úplnej bullshit, jo, protože prostě ani na univerzitě, ani na střední škole se jako o kapitalismu, jak tady padlo, prostě člověk toho moc nenaučí, bohužel. Ale zároveň jsem chtěl říct, jo, takže mi přijde, že prostě je důležitý se o tom bavit, jako i ve škole a prostě přijde mi strašně strašidelný, že prostě třeba ve Velké Británii byl návrh jakoby postavit prostě kritiku kapitalismu mimo vzdělávací systém, jo, a vlastně to zakázat na školách. A to mi přijde extrémně varovný a myslím si, že to tady prostě jako nás čeká za chvíli taky a mírně se to možná v nějakých jako třeba v akademii prostě jako působit jako člověk, který je kritický ke kapitalismu, je prostě podle mě trochu složitý v tom sehnat nějaký granty, ne? Nebo o tom asi víte víc vy. Ale chtěl jsem říct, že prostě to vzdělávání nemůže probíhat jenom v těch formálních institucích a neprobíhá. A třeba já vlastně osobně pro mě bylo hrozně formující, když byly protesty proti Nečasově vládě, kdy vlastně možná daleko víc než na univerzitě jsem se dozvěděl díky diskuzím a čtenářským kroužkům, co jsme měli s lidma, který jsme se účastnili studentských protestů proti školnímu. A vlastně vzdělání je i ta praxe, prostě, kterou člověk dělá, ať už v sociálních hnutích, anebo prostě v tom, jako, jak se snažit zlepšit životní podmínky svý. A myslím si, že jako to je věc, kterou bychom prostě z toho neměli vymazávat, prostě learning by doing, jako učíme se za pochodu prostě s otázkami, prostě musíme reflektovat to, co děláme a podle mě taky bychom to měli brát jako formu vzdělání. A zároveň tady jsou podle mě hrozně inspirativní zárodky nebo jako i
vlastně praxe toho naplňování ty Freireho myšlenky, kdy to vidíme a vlastně na, já nevím, třeba Generace symbiocen, jo, nebo Futuropolis, organizace na Zemi, to je podle mě fakt skvělý. A že prostě kantoři, kteří se zajímají, mají dneska podle mě fakt velké možnosti jako využívat metody, které fungují, sdružovat se s lidma. A podle mě se to děje, rozhodně se to neděje v té míře, v jaký se to dít má, ale je podle mě na čem stavět. A i když to trvá dlouho a třeba asi klimatickou krizi tímhle způsobem zachránit nestihneme, jakože my jsme za 6 let vychovali jako lidi, kteří si to budou dost uvědomovat a začnou proměňovat instituce a psát zákony, tak to prostě jako v tom cyklu vzdělávání prostě to nestíháme, bohužel, v tuhle chvíli. Ale i tak si myslím, že jako prostě je tady nějaká její zárodek naděje, že nebude tak špatně a je to důležité. Já vám děkuji za otázky, děkuji referentům za příspěvky a samozřejmě přejme všichni knize, ať je čtena.